od mládí jsem byl farmář. Jsem drsnej, přímej chlap, ty jsi jen městská holka, co chce se oblíkat. Já se snažil říct ty stokrát snad, jak jsem o tebe stál. Ty jsi byla zvyklá jenom brát, tak jsem ten boj nevyhrál. Byl jsem blázen do tvýho tů, do očí tvých a úsměvů. Bylo to žel málo důvodů, abych chtěl vstoupit do tvých snů. Život to byla cipovina, tak se mi na pohřebu švíče. Nespuštějte mi do grobu si, ani kdo tkáš, porujte glíko. Zasujte mě radši startkám, zalijte pivem, chynče a fitu. Jo, je teraz nočná věcům, kdy se myslíš, že po...